My jsme ti správní kluci z Vršovic, když něco chcem, tak už všechno nebo nic. Bydlíme všichni na dobrý adrese, kde dobrý fotbal už roky hraje se. Nebudu si přidat polivčičku, určitě to byla trochu naše výhoda, že Slavie hrála s Bohemkou dneska mezi dvěma nesmírně důležitýma kvalifikačníma zápasama Ligy mistrů, že ta sestava, která proti nám nastoupila, asi nebyla ta úplně nejvíc silná, kterou jsou schopni postavit. Na druhou stranu Slavie má jenom kvalitu a kvalitu nahradila kvalitou a my jsme v tom střetnutí obstáli. Tohle už je ale akce Slavie. Muris Mešanovič, ještě je tam Sikora, který může dorážet, ale tam zasáhl blížší tyč jeden z bránících hráčů Bohemky a teď už se Klokani ubránili. My jsme měli ty šance v tom prvním poločase, to jsme měli vyřešit lepší, jako tam si vezmeme balon, ten jde sám Siky na bránu, Messi mu to sebere, prostě nedohoda, nedohodnou se a pokazíme to. Ne? Možná teď po štiplavém centru, který už je ve vápně, je tam lavička, Frišták se k balónu nedostane a další rána. Velký tlak zakončuje krajní bek Jan Bořil. Až teď si vybral, dostal a výborná kombinace, Reiter centruje, balón spadl na ruku. Píšťalka mlčí. A i když to možno byla ruka, ale určitě to nebylo nic úmyslné, takže z mého pohledu to rozhodce vyhodnotil dobře, ale to není otázka na mě. A hned se může zapojit do hry po standardce, která byla výborně kopnutá, také Vale Vápně propadla velká šance. Od Kabájeva se tam balón pravděpodobně odrážel. Tohle byla tutovka Klokanu. Tady je volný Nečas. On se dobře uvolnil. Nečas pokutovému zemí a tohle byla velká šance, kterou Klokani neproměňují. Možná, že když bychom to zbilancovali, samozřejmě jsem v emocích za tou lineou, ale možná jsme měli ve finále větší šance, než měla Slavia. Přihrávka pod sebe a tohle je velká šance, Klokani odolali. Ale stop to teď udělal výtečně, rozjel akci, která má ještě pokračování. Frišták reaguje na ránu z dálky od Bořila. Posledních 6 zápasů jste vyhráli jediný. Nejste už z toho nervózní? Ten tlak samozřejmě se zvětšuje, nicméně máme v podstatě už skupinu Evropské ligy jistou. Tam jsme se probojovali, to si myslím, že je velký výsledek. Přišli noví hráči, rotujeme s tou sestavou, tak pak to prostě chybí tomu ta lehkost a tak potom z toho je takovýhle výsledek. Tak první věc, která mě zaujala, že Mešanovič má pravděpodobně teda přezdívku Messi, že jo? Což nevím, jestli to není trochu drzost. Jak to vnímáte? Je to přezdívka jenom. Jo. My jsme mysleli nejdřív, jestli jsme se přeslechli nebo ne, ale asi to tak bylo myšleno, že Messi je Mešanovič, jo? Kdo hraje Ronaldo? Nechce do toho mluvit o té Slavii. Jo, že vy jste Spartani, no tak já myslel, že jste nad věcí, že jste nad tím, že se bavíme, ty ne, jo. Já jsem nad věcí, říkám, že mu můžou říkat radši Meša. Meša. No já jsem si říkal, kdo to je Messi, jako když už teda by to mohl být aspoň levák, no teda když už teda, když to byl Mešanovič, tak jsem byl docela překvapen. No jak mu jsou v Evropě tak. A jak mu sebral tu možnost Sikorovi zakončení? To je tam se projevila sobeckost v tu chvíli. Já si myslím, že chce dál gol potřebuje. Přesně tak, protože když se podíváme zpátky, tak on se do těch šancí dostával, nedal gol a chtěl to vzít na sebe, aby to protrhl, nestalo se a myslím si, že tohle opravdu bylo od něj špatný, protože Sikora to měl ideální před sebou a měl by to jednodušší, no. Měl by to na levou. No, Slavia góly nedává. Já nevím, jestli vůbec budeš mluvit někdy. Ne, budu. Slavia góly nedává, jo. V lize v tomhle ohledu je horší už jenom Boleslav, Brno a Jihlava. To by si se tady mohl bavit už jenom ze dvouma. Tak se zeptám Romana, proč teda Slavia nedává góly? No, já si myslím, že... A v loni to takový problém nebyl. Já si myslím, že to rozestavení trošku není úplně optimální. Tam, jak to došlo k hodně změnám, tak mi tam chybějí ty goloví hráči. V podstatě goly dával loni Škodovka, případně Mešanovič, ale to jsou v podstatě hrotoví útočníci, ale obecně si myslím, že v lize chybějí
záložníci, kteří jsou schopní dát právě 10 gólů za sezónu. Jako Luboš byl. Přesně. Já jsem nedal za sezónu. A to já je... 7 jsem dal na Slovácku. Tady, jo. 7, to je skoro. Kdo dal ve Spartě ze záložníků 7 gólů? Kdo... Já si myslím, poslední to byl Hušbauer. Hušbauer, když byl nejlepší střelec. No. Jo, ale to jsou góly, které chybějí a jak Spartě, tak Slávii. Prostě hráč, který je gólovej, hraje v záloze a musí mít ten cíl, nejen, že hrajeme jako tým. Má Rosiho, ale on tak trošku marodí. Já tak v téhle roli býval Bořek Dočkal. Že? Přesně, ale zase přece nemůžu hrát ze zálohou, kde mám jednoho gólového záložníka. V té záloze je 5 hráčů. Každý hráč musí dát za sezonu i v té záloze, řekněme, od 5 do 7 gólů. Pokud chce hrát tým o titul, tak musí prostě nastřílet v sezóně minimálně mít průměr 2 góly na zápas. A když mám jednoho útočníka, který dá 15 gólů a pak tam mám 2-3 góly, tak to neslepím. A to je problém i Slávie. Nikdo jiný než Škoda tam teď ty góly nedává a musí se chytit někdo jiný góly. Musí dávat Hušbauer, Sikora ukázal kdysi potenciál, že umí dávat góly, umí zakončit. Hvězdný posily, Altin Top, Dany, to jsou hráči, který musí dávat góly. A bohužel Slavie trošku spolíhá na Škodu nebo na Mešanoviče, snaží se přihrávat jen na toho hrotového hráče a to je špatně, aspoň za mě. Já třeba řeknu, jestli můžu, jenom k té Slavii, tak konkrétně třeba Danyho, na to jsem byl strašně zvědavej, protože jsem ho znal z Ruska, když působil v Zenitu Petrohrad a pro mě to byl fakt ten rozdílový hráč, který tam jak dával branky, tak je připravoval. Ukázal to i ve Slávii. Teď jde o to, zranil se, už má nějaký roky, nemá moc. Nemá rychlost. A přece jenom ta česká liga je jiná, je specifická a není to tak jednoduchý. Můžu jenom narážet na to, že jo, přišel Altin Top, který samozřejmě má velké zkušenosti a je to trošku jiný a určitě na to není tak zvyklý a bude mu to třeba chvilku trvat. Ale za mě osobně daný hráč, který ho znám a měl by být přesně tenhle ten hráč, který ty góly bude připravovat a dávat. Já bych to ještě doplnil. Já si myslím, že teď pojďme se bavit o otázce proč. Jo? Protože Slávie udělala titul. Myslím si, že ta kabina byla fantastická, že to jakoby šlapalo a nebyl důvod takový velký zásah. Mohlo být opravdu jenom 2-3 hráči. Já myslím, že by to bylo asi pro tu atmosféru a pro tu další sezonu by to lepší. Najednou přišla strašně moc hráčů, nevím, jestli to bylo přetahovaná mezi Spartou a Slávií, kdo udělá víc a lepší jméno. A myslím si, že to byl zásah do toho týmu. Protože když se podíváme, že jsou 3 ligový kola, 2 poháry, přípravný, já si myslím, že 7 zápasů nehrála Slávii v jediné sestavě jednou stejně. Jo, takže ten tým se samozřejmě nikdy nemůže, za prvé se nemůže sehrát, což je velká škoda. A teďka zápas vlastně v Apoelu, když si to promítneme, tak vlastně kdy jindy postupit do Ligy mistrů, než teď byla. To byla velká možnost se dostat do Ligy mistrů. Samozřejmě je to teprve jeden zápas za námi, může se to povést. Ale v takovémto zápase, když jsme viděli ty 3 šance, druhý poločas, kdy Slávě začal hrát až druhou půli, ty šance, který má, tak samozřejmě musí dát. A tam vlastně potom vidět ten rozdíl mezi těma top týmy, že vlastně hrajou tu Ligu mistrů na Evropskou ligu, že vlastně takovéhle šance oni proměňují. A ještě schánějí samozřejmě hroťáka dalšího, možná i kvůli konkurenci pro Milana Škodu, který taky není takový, jak se od něj pořád čeká. A samozřejmě jemu 80 to, milionů. Jemu to zase nepřidá tomu Škodovi, když ví, že najednou řeknou, budem tady schánět někoho za Škodu a tohle to už 2x měl odejít, on sám podepsal, protože se tady spokojený, myslím, že se mu dařilo, tak měli by to na něm stavět. A měl by hrát. To je Škoda. Že to je škoda. Ale měl by hrát. Bavíme se furt o tom, že je začátek sezony a proč někoho šetřit. Když hrajou zase až ve středu. Bylo to sobota, teď jako... No, ještě řeknu jednu věc. Jestli náhodou to Slavia nevnímá z pohledu vedení, že by to nebyla taková tragédie do Champions League nepostoupit, protože oni nejsou motivováni, že za každou cenu musí mít ten balík peněz. A řeknu sportovní hledisko, v Champions League, kdo ví, mohli by prohrát všechny zápasy, sice by přijeli ty nejhvězdnější týmy, ale v té evropské lize mají daleko větší šanci uspět. Vyjádření pana trenéra trošku tak jako by znělo, jo? Že vlastně jako, že jsou s tím spokojení, nevím, to je jako jediná indicie, co já k tomu jako absolutně like mám, ale Liga mistrů je Liga mistrů, no. Přesně zase po dlouhé době na Slávii dojedou ty nejlepší týmy
A určitě ti fanoušci, že jo, tak jak jsme se o tom tady bavili, zažili zlý časy a teď mají takový to konečně to možnost. Možnost, že se zase znovu dostanou na tu, do té top elity, takže určitě jednoznačně pro ně, ať by třeba, nebudeme to tady říkat dopředu, hráli nějakým způsobem, ale budou hrát Ligu mistrů, budou hrát s nejlepšíma týmama. A to si myslím, že pro tu Slávii by měl být ta největší prestiž a chuť dostat se tam do ní a hrát a prezentovat se Slávii celkově jako klub v Lize mistrů znovu. Někdo musí začít dávat góly ve Slávii, ve středu Slávie potřeba dát minimálně dva na prodloužení a pak ještě další. No, jako ty máš pravdu v tom, že samozřejmě vypadá trošku líp, jako když se třeba Sparta dostala před loni na jaře do čtvrtfinále, že pak uděláš jeden bod v té Lize mistrů, dostaneš tam od těch prvních dvou týmů, co jsou v prvních dvou koších, dostaneš prostě 4x6-0. Tak ono to asi, ono ti to tak jako moc jakoby sebevědomí se nedodá, takže já možná tohleto uvažování jako nevím, no. Když ty prachy tolik nepotřebuje, ale zase jako... Přece jenom za Horsta, když se postupovalo jako ze skupiny z Ligy mistrů, tak jako... Ano, máš pravdu. Bylo trošku něco jiného, jako jo. Ale jste měli jste už v Lize mistrů tehdy nějaký cíle, třeba když jste postupovali, jste si věřili, že třeba postoupíte. Jste vyhráli skupinu? No však ano, tak proto se ptám, jakože... Že jste si věřili už tehdy ve Spartě, že... Ale pozor, tak v tom nultým ročníku, kdy to ještě nebyla Liga mistrů, vy jste byli de facto třetí nejlepší tým Evropy. To měli smůlu, to bylo jako na to, no. Že to vyhrajou. Že byste vyhráli finále ve Wembley. Já jsem na tom zápasu, já jsem na tom byl tenkrát s tátou, to byla... Jak kdyby šel vrátit čas. Už jenom Arabela. To mohlo být finále ve Wembley, mohlo být. Proti Sampdory tehdy. Já ti řeknu Lábusovi, on ti půjčí ten prsten, on ještě doma má. Ne, tak vy musíte si dávat ty nejvyšší cíle, ať jste ve Slávii nebo ve Spartě a vyhrávat tituly a samozřejmě potom už, co je víc. Pro vás samozřejmě byla reprezentace Ačko a pro ty hráči, co jsou ve Spartě nebo ve Slávii, už je samozřejmě Evropská liga a potom Champions League, protože víme, že ve Spartě 15 let se bavíme o tom, kdy se tam Sparta dostane a je to samozřejmě strašně dlouhá doba. A proto říkám, že Slávie, když má takovouhle šanci, kterou měla nebo furt má, tak je škoda tam nebýt.